ます。Tak to nebudeš mít stereo. No musím slyšet Romana na start. Da drüben wird der Fall einer Aushandlung getroffen. Daj nechat, to je zase z postu. Abych tady moc nestal. Čup, čup.
Tak teď nám to Marko se staraj vrátil. Takže ještě, protože tam je to výpadný. Já jsem chtěl, aby se chtěli podívat.